práce, dobře. Dobře práce. Nic. Čas. Thank you.
Doprava. Pojďte na mé jedničku, jo? Pojďte, jeden vrdy, pojďte. Otočenej. Pojď na svůj, čas. Uhraj. Sorry, já tady. Dáme trojku, jeden.
tím jedem, a kam? Volej, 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 volej. Já! To máme! Pojď! Jedna! Je super! Majitel reality, doktor. Majitel reality, rád. Nebude volat. Ty vole.
Máš pam, mám. Mám pam. Jo! Bolešší! Za takový blázen to není, ale nebyl. Nebyl, jo, on vám přizná sakra vina, volej, ty vás se to se vyvolá. Hrdina, vole. Hrdina, ty vole. Mají tam učitele, který by měl mluvit pravdu a víc než jen pravdu, ty vole. Hele, my jsme tady dva řekli, ty vole. Já jsem každý ředitel, ty vole. Hezký. Bůh tě potřeba, vole. Pojďte, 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 jde. Pojď, hele, dozor. Držo, držo. Pojďte, pojďte, teď, těžký to má, dělej. Ty! Jdi doprava. Máme, vole, 3 metry v odsah, tak čuráci, vole. To není možný, ty vole. Ty řeka, vole, ty jsou natartoval, vole. To byla krásná, či bylo, vole.